Můžeme mít dopravu z těch uloží, no. Ne, tady leží, tady leží. Jo, dobrý, mám ho tady, no. Jo, já ti to dovezu a to je jedno, kdy to uděláš, až to bude, tak to bude. No, bude to. Já tady mám ještě toho Majka, toho Petra Kostelskýho, tady jsem se tady taky nestavil, nebo nic ne to. Ono to nevadí. Já to udělám, tak se tady stává hotovka. Jo, dobře. Takže pěkný večer, Milku. Jo, to víš, já teď jsem právě si na tebe vzpomněl, jak jsem se tady zavřeval tou slivovičkou, co jsi mě koupil. Jo, už se trochu ochladilo, viď? No právě, já ještě, tak se musím s tím zahřát trochu. V prvních minutách, než zatopím a tak. Jo, to víš, to chvíli trvá, než se to ohřeje, viď? No jo, než se to roztrvá, voda ohřeje, to víš, to trvá, víš, no. No jo, tak jo, tak nebudu vás rušit, povídejte. A to, zítra se já teda sejdem. Takže ahojky a vás na všechny, já musím ještě si tady něco pohlídnout postelat. Jo, zatím čauky, já to dám na Rejnýho. No, taky Milánku do Vysoké Veselý, pěkný večer i vlastně. No a je tady ještě Bukr, takže Bukr, vem si to. Taky do Vysokého Veselý, hezký večer Milánku, no my už jsme spolu mluvili, ale to nevadí, jo, takže tady ještě jednou hezký večer do Vysokého Veselý a vlastně číslo taky. Jo, taky do Jičině se pěkný večer. Jo, Rejný, Bukr povídal, že k tobě jede na Štrůdl. Ano, ale Štrůdl je už jasně nejvíš. No, ale Bukr měl tady být tu sobotu. No, ani v neděli, jo. No. Bukr, můžeš se tady stavit, jo. A může mít Kamilovi, oba dva, a vemeš toho Majka Peťovi, jo, Kostoleckýmu. A zrovna mu to tam dáš večír. Jo, do Kostelce. No, to bysme mohli, no. No, popovídat. Semilem, víš, ovšem, a on tady má taky nějaký letadlo, tak on ti ukáže. Jasný. No já to dám na Emila. Emile? No já vás ještě toho, já se odmlčím, takže já říkám, musím tady ještě si něco udělat, víš? Takže to vypadá se mnou. Dobrý Emile, tak jo, tak zatím hezký večer a no a zase se ozvi. Jo, já bys tam zábukařil. No, to už jo. Jak to budu mít zapnutý, tak se ozvu. Perfektní. No já to dám. To by se taky veselý, Milánku. Já jsem chvíli poslouchal. Fandu na PMRC a pak přešli někam jinam, víš. Dobrý. Tak to jo, no, já jsem ti říkal, Milánku, že to Rejný všechno hnedka sní. Jo? No, děkuji. Co kusím s jmenovým Demon? Pěkný večer. Demon je furt stejně. Čau, ahoj. Zdravím tě, pěkný večer. Donechání si Demonku. No, a je tady Milan Vysoký Veselý, Bukr a Emil. Jo, tady Jičin. Jo? Takže Bukr je první pilot a druhý pilot je tady Emil, jo, Jičin. Tak jo, no. Takže jdeme na tebe. Jo, díky. Takže nám pěkný ještě jednou, pěkný večer. No, a Rejný, speciálně pro tebe. Mám ještě nechat pozdravovat toho svýho starýho kamaráda. Který teďka tady leží u nás v penzionu, tak jsme uvodili.
člověče. Tak tě řeknou hlášku. Marie, Rudolf, Emil. Pobral? Marie, Rudolf, Emil, jo? A dál? No to je jeho hláška. No a pobral... Na počítom je prej někde. No, ale ty tady v penzionu pro úče takovej nemohoucí a říkal, ježi, trejny, opozdravuj se ho, já bych ho rád viděl. Prosím tě, Ruda? Ruda, že tam je? Ruda je na evidence, promíci. No, on je Rudou. Jo, a manželku měl malý. No, bohužel už nemá, no. A jo, tak to je u vás? Ne, Emile, on je v Nechánicích teď, Ruda. No, no jo, no tak, tak to jo, no tak už ten pozdrav jaký. Jo, ode mě, když to byl soused můj. Opa, ne jo, no, no tak já až pojedu do Nechánic, tak, tak tam to, tak ho tam naštívím. Jo, k tebe, no mám ti tady vracet nějaký ty hry a to zase tady mám ty divíčka, jo? No, takže se uvidíme ještě. No, jasný, jasný. Já už jsem mu to vyřídil, jo, taky, že jo, taky pozdravuješ, i když teda jsem s tebou ještě nemluvil. A on říkal, já bych ho tak strašně rád viděl, kluka. Já říkám, neboj, Rudo, já mu to vyřídím, on určitě se přijede podívat. Jo, a to pomalu brečel jako radostí, že za ním někdo přijede. Jo, prostě ho strčili tam, no. No, takže tady leží. No a zařídil jsem mu tam televizi, víš, teď má tu. Člověče, to prosypáš mu nějaký, jo. Říkal, že už jako nikoho, ale nevzpíští a říkám, no tak já ti tady přidělám nějakou anténu, jo. A meteorologickou stanici jsem mu tam dneska přidělával. No ale úplně jiný člověk a hrozně se těší až tě učí, no. Tak jsem říkal, určitě, já to nejmu vyřídím, takže určitě jsem říkal, on se přijede podívat za sebou. Jo, jasně, jasně, jo, to, já jsem vůbec ještě nahoru, ale je to jako Kozákov, jo, no. No, když to byl můj soused tady, kousíček, jo, no, 100 metrů, no, jo, od baráku, no jo, no on to je amatér a sybičkář, jo, no ale, a ještě měl počítač, jo, a všechno, no, novej si koupil, jo, no, no jo, no, ale zdraví asi neslouží, že jo, no, no, byl, on byl v Lomnici a on tak z Lomnice šel, k vám, jo? Zase, no. Jo, jo, jasný, jasný. No, dobře. Já to předám dál, aby jsme tady nebrzdili kolo. A já to dám na Milana Vysoký Veselý. No, krásný večer, Dejmone, já tě zdravím. No, měli ten čera Pemberku. Jako kecáte, chvilku s tím, no. S soserem. Jo, tak si zdravím vás to, čau, pěkný večer, manželka tady zdravím, Demonka. Já jsem zapomněla, tu hlavně zdravím, ty budeš potom. No to tě pěkně děkuju teda. A já děkuju moc, ahoj. My musíme ženské se ze ženskéma, no, tak ne, ale ne, jako, zase ty se to urazilo na mě? Ne, to víte ne. Já se neurazím jen tak, já to beru ve srandě všechno, sranda musí být. Jo, to je sranda, jak to má být, no. No, dneska to pojďte si stalo za prdže, už asi to nějaké lepší nebude, no. Takže už se budeme připravovat nějaké ty hráble, nějakou tu lokatu a pojďme na sníh. Ježišmarja, nestráč, nevyhrožuj. Ať to s tím synem klidně počká až do příštího jara. Ne, na Vánoce by mělo trochu sněhu napadnout a to těm dětskám, aby byly Vánoce. No, nebudu vám tady blokovat, já to někému dáme. Bukra, len si to tam. No, zdravím, Démone a Démonku do Nechanic. Hezký večer. Čau, čau.
No teďka to je lepší, viď? No, to pro, to pro. No já si myslím, že to je lepší teďka. No a dáme to na toho. No a ten, který je vlastně na té PMRce. No, Milánek, vysoký, veselý. A tak co, Remone, co letadlo? No, kamarád, že se to s tím. To už je ne, zase postaví. No, ale dobrý, jako šlo to. Akorát, že vynechává, ale jo, je to... Na dolku prostě je úplně mrtvý. Takže to nebylo, jak se říká, mýma rukama. Mechanickýho slyším, ale nerozumím, no, to praví. To je nakrét. No, já měl na kasi 300, jo, tak, to vyšel ještě si to rok, jo, dobře, dobře. Kamka si to zkusila, až bolí to zatím, takže nás bude víc. No vidíš to, tak to nás slyším. A ještě ženská modelářka, no tak to je vůbec vítaný. To je vůbec vítaný do modelářských řad. No, ale se čeká na tebe, že ji musí zaučit. Já to tam ještě pořádně neumím, takže příště já si budu hrát s tím 24 gigatronám. No a ty bys si mohl zaučit prostě na nějakým tomhletom jiným, no. Jasný, ale domluvíme se, jo, Démone, a až bude pěkně, tak já bych se u tebe stavil a aby jsme ho zalítli. Jasný, no. No, když ještě dneska pokecáme, tam nepůjdej spát, že jo. Určitě ne, určitě ne. A jinak ještě poslední slovo, ale hospodu mám hotovo, když o to se jedná. Už se podařilo ta voda a už to teď je takhle, jak má všechno být. Je to paráda. Já z toho mám oku takovou radost, jo, že prostě ty peníze nejsou jen tak vyhozený do vzduchu. Ani nejvíc jakou. No to ti věřím, Démone. No a hele, to ještě pokecáme, teď večer je teďka ještě dlouhý a to. No já to dám na Rejnýho, já si tady něco udělám. Jo, potřebuju tady, natáčím jedno takový video. No a zase se ti za chvilku ozvu, Démone. Tak Rejný, vem si to. Pojď ano, čau, ahoj, to se Vojnova, pěkný večír, Danuško, je nás tady dost.